jmenuji se Tomáš Petruk, jsem tady po třetí a jídlo je tady fakt super, je to lepší než ve školních jídelnách. A je to tady dobrý, hrajem ligu mistrů, kvalifikace, nohejbal, vodní fotbal. Určitě byste to měli vyzkoušet, je to tady fakt super. Teď kvalifikaci jsme hráli a to bylo dobrý, teď budou postupovat pár týmů, pár jich spadne do evropský. Budeme hrát ještě vodní fotbal, fotbalový šupky a je to tady fakt super. Vlastně připravují své tělo do tréninkového procesu, takže střed těla aktivují hluboký stabilizační systém. Levá, pravá, přední, zadní, pozor, nejmá, neupadí.
lepší od každý. Za ruce se držíme, fotbal se tu učíme, po tráníku běháme. Ole, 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 chytáme a střílíme. Ole, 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 ole. Mal. Tady na kempu jsem po třetí a mám tady super kámoše, výborně tady vařej, dneska jsme měli přírodní sekanu a ještě jsme byli dneska v bazénu. A ještě teď po tréninku půjdeme do bazénu a večer jdem zahrát na hec. Naše kempy rozráží, líbí se nám po každý. Chceme se zdokonalit, trenéři nám to umožní.